Letošní první advent vychází až na začátek prosince a tak si žádná obec na Jižní Moravě nenechala ujít možnost rozsvítit vánoční strom první neděli v prosinci. Na tento den nám počasí nachystalo i ladovskou zimu. Dneska jsme rozsvítili náš symbol josefovských Vánoc, josefovský vánoční strom, a připravili jsme pro naše spoluobčany tradiční zpívání u vánočního stromečku. Rozlíváme šampus, pálenku domácí a rozdáváme také čaje, které jsme nechali vyrobit pro obec v rámci regionu Podluží. A hlavně věřím, že jsme připravili našim spoluobčanům příjemnou předvánoční atmosféru a náladu. Dneska začíná advent a věříme, že se všichni ve zdraví a ve štěstí potkáme pod stromečkem. Fidli, fidli, cink, cink, fidli dom, poneseme plné kapce dom, srdce z medu, že jsme došli k vám na koledu. U stromečku bylo narváno a nálada byla výborná. Z rozsvícení vánočního stromu mají vždy největší radost děti. Co si přeješ pro svoji rodinu? Já si přeju zdraví a lásku. Co to pro tebe znamená Vánoce? No, Vánoce? No, má to pro mě svátky, kdy můžu být s rodinou, dárky a prostě jsem šťastný, když jsou Vánoce, hodně šťastný. No a když teďkom tady napadla taková sněhová nadílka, jsi za to rád? Jako, ano, jsem rád, ale nezávidím těm v jižním Čechách, nebo kde to bylo, kde napadlo toho tolik, že tam ani se nedalo jezdit v autě, ale tady je to v pohodě. Jsem rád, že tady napadlo jenom tolik. A užíváš si nějakých sněhových hradovánek? Jo, často bobuji, občas po bráchovi házím koule. A no to, třeba si na kopci lehnu, spustím se a na tučňáka. Takže tady v Josefově je svět ještě v pořádku. Co pro vás znamenají Vánoce, Emi? Dárky, rodina, setkání se u stromečku a večeře rodina a tak. Ženy z klubu seniorů opět přinesly spoustu domácích dobrot, rozlévala se pálenka, pan starosta přinesl šampus a se všemi přítomnými si přiťukl a popřál na zdraví. Co byste popřál v tento předadventní čas všem občanům Josefova? A Josefákům přeju hlavně pevné zdraví, boží požehnání, aby si ten advent prožili v klidu ve společnosti těch, které mají rádi, a čekání na příchod Krista slavili právě tím pověstným klidem, který je tady v Josefově všude cítit, a já si velmi vážím svých spoluobčanů a věřím, že si užijí ten advent ke své spokojenosti i svých rodin. Přijmeme, nebo koší vajec vezmeme, srdce z medu, že jsme došli k vám na koledu.